Za oddíl karate Hlinsko se zúčastnil v Berlíně na International Banzai Cup Open 2013 15. září Michal Kincl. Na této silně obsazené soutěži, kde bylo 22 států a 1164 zúčastněných, se umístil v kategorii veteránů nad 40 let na třetím místě. V žákovské kategorii zvítězil v kategorii kumite váha do 40 kg Radek Netolický.